Dobrý den, vážení diváci. Krajská rada vyjela na Uničovsko. Chystají se projekty česko-polské spolupráce. O tom bude náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Setkat se s lidmi, vyměnit si informace, poznat problémy regionu. To je hlavní cíl výjezdních jednání Krajské rady Olomouckého kraje. Na Uničovsku ve Vyšší odborné škole hotelnictví a turismu diskutovali se studenty i s ředitelem. Ten chce, aby hejtmanství přehodnotilo negativní postoj k novému oboru, pedagog mateřských škol. Byť se to jevilo velice slibně, naše žádost na ministerstvu, tak bylo ze strany krajského úřadu napsáno na ministerstvo, že v rámci svého nějakého dlouhodobého plánu rozvoje nedoporučují tento obor. Máme školu o 3 třídách v Přerově a tady pan ředitel si žádá, že by ten obor chtěl zavést v Uničově. My musíme si zhodnotit potřebnost otevření té nové třídy. Podle školy přitom existuje poptávka po studiu hlavně z Jesenicka a Uničovska. Je mi to líto, protože Ty děti z těch devátých tříd, tady z toho Jesenicka a tak dále, se do Přerova nedostanou a tudíž jsou kráceni na svém rozhodnutí zvolit si povolání. My školství řídíme s jednou jediným zájmem, aby absolventi, kteří vyjdou z těchto škol, tak aby našli na trhu práce uplatnění. Prostě musíme si zhodnotit a zmapovat tu situaci tak, abychom panu řediteli buď vyhověli, nebo mu řekli, že trváme na tom stanovisku, který Olomoucký kraj vydal. Při setkání se starosty obcí se hodně mluvilo o omezené dopravní dostupnosti a řadě uzavírek. Starostové jsou rádi, že hejtmanství opravuje silnice, na druhé straně tím trpí objízdné trasy. Požádali jsme vedení Olomouckého kraje, aby ve zvýšené míře dbalo na to, aby komunikace, po kterých jsou v současnosti vedeny objízdné trasy, byly po opravách uvedeny do řádného stavu. Je to naprosto legitimní dotaz a legitimní požadavek, protože my zaplátujeme nebo uděláme dobře jednu a zdevastujeme druhou. Takže musí to být řešeno v kontextu, to určitě. Starostové také poukazovali na situaci kolem opravy důležité silnice na trase Uničov-Olomouc. Momentálně probíhá v Pňovicích oprava komunikace, která už se táhne více než rok a automobilistům dojíždějícím do Olomouce to velmi komplikuje život. Těch komunikací je celá řada a zase ten výstup z toho jednání je, že se podíváme na tuto komunikaci. Na Uničovsku se vedení kraje také setkalo kromě jiného s radou města Uničova, místními podnikateli i zemědělci. Na česko-polské hranici se chystají nové projekty přeshraniční spolupráce. Zapojí se do nich i Olomoucký kraj. Jde o aktivity v letech 2014 až 2020, na které se mají čerpat další prostředky z Evropské unie. Už se začalo jednat o takzvaných vlajkových projektech nové česko-polské spolupráce, třeba v oblasti cestovního ruchu. Které jsou zaměřené jednak pro pěší turistiku, dále pro cykloturistiku. A jeden z vlajkových projektů se zabývá ucelenou nabídkou balíčku pro turismus. Jednou z hlavních turistických akcí bude česko-polská hřebenovka. Ta by měla navazovat na již realizovaný úsek Sasko-Liberecký kraj. Z Libereckého kraje by tato hřebenovka měla přes polsko-české příhraničí pokračovat až na horu Pradět. Na území Olomouckého kraje měří trasa přes vrcholky hor 70 kilometrů. V rámci tohoto projektu by se jednalo o propojení a informovanost o všech turistických cílech, které jsou v dosahu této hřebenovky, o její jednotné značení a dále například o vybudování několika rozhleden. Evropské dotace mají činit až 85% nákladů, zbytek hradí partneři. Zmíněná hřebenovka má v Olomouckém kraji stát 750 tisíc korun. Přičemž kofinancování je 112,5 tisíce korun, zbytek jsou prostředky z operačních programů. S hřebenovkou souvisí společná tvorba zmíněných turistických balíčků a služeb v pohraničních oblastech. Zde se budou nabízet celá řada seminářů, školení a workshopů zaměřených na turistický ruch. Dále se budou probíhat akce tur operátorů, jak pro novináře, tak pro destinační společnosti. Mezi vlajkovými projekty figuruje i spolupráce českých a polských hasičů. Jedná se o systém jednotného varování obyvatel na obou stranách hranice, to znamená v Polsku i v Česku, a dále potom sjednocení smluv.
První výzvy k podávání žádostí o financování projektů přeshraniční spolupráce Česká republika Polsko budou vyhlášeny v první polovině příštího roku. A to je všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.